Nazdar lidi, já jsem Roman Štec, jsem právě na akci, která se jmenuje Nejkon, v pořadí již třetí. Nacházím se v obchodním centru Letňany v Praze. Nejkon před chvílí právě začal. Momentálně Nejfake v obležení malých dětí, které po něm chtějí autogram, a já se pokusím jednak využít ten čas, než to obležení opadne, abych získal nějaké youtubery k rozhovoru, a pak samozřejmě bych byl rád, kdyby se mi povedlo odchytit i samotného Nejfa. Takže za malou chviličku pokračujeme. Jako dalšího se mi podařilo k rozhovoru ulovit Honzu Šerifa. Znám ho již delší dobu, dokonce jsme v nějakém osobním kontaktu kvůli natáčení. A pokud vy ho neznáte, tak představ se. Dobrý den, já jsem Honza Šerif, natáčím 4 měsíce na YouTube a právě s Romanem Štecem jsme si psali e-mail ohledně spolupráce pořadu Hledáme kanály. To je pravda. Honza v jednom z těch dílů, který chystám, určitě bude. Já se tě teď zeptám, když jsi byl na tom Nejkonu, dokonce já tě mám na fotce, ale nevěděl jsem, že seš to, tebe jsem tě v té době neznal, tak ty jsi tam psal něco v tom smyslu, že to nastartovalo jakoby tou tvojí vlogerskou nebo tuhletu, jakoby nechci říct kariéru, ale tu aktivitu. Tak jak to plánuješ do budoucna? Co si myslíš, třeba že bude za rok nebo za dva, jak se vidíš za dva roky? Tak za rok, za dva roky, tak tu bych plánoval strašně rozšířit ty moje skeče, protože to mám zatím jenom první díl a myslím si, že by bylo fajn to natočit víc dílů. A vlastně nakopl mě ještě před tím Nejkonem zaříkávat G, který vlastně mě nakop, protože tam měl Nejfake svoji řeč, která mě strašně motivovala v točení, ale v tu dobu jsem ještě neměl kameru, takže jsem šel na ten Nejkon, tam mi vlastně kamarád Petr Molka mi půjčil kameru a já jsem podle ní natočil sestřih, takže hned ten den, co jsem to natočil, jsem se ji naučil sestřihem a začal mě to bavit, takže jsem si řekl, že by bylo fajn točit videa. Petra Molku znám, zdravím. Takže já ti děkuji za rozhovor a těším se, že se spolu zase někdy potkáme. Taky. Ahoj. Díky. Tak já doufám, že se vám rozhovory s youtubery a s Nejfakem líbily. Věřím, že jste se dozvěděli něco nového, že jste třeba poznali i nové tváře. A děkuji vám za pozornost a těším se na shledanou někdy příště u videa na podobné téma. Na shledanou a mějte se krásně.